200, ukrajinská třída 250 mil rentgenů. A v noci už 7 rentgenů. Moji podřízení se začínají ptát, jestli naše přístroje fungují normálně, nebo nám snad někdo lže. My jsme tehdy nevěděli, že reaktor stále hoří a že se radiace stále šíří. Tahle mapa je zatavená v plastu, protože je dosud radioaktivní. Panuje přesvědčení, že člověk může za rok vstřebat až 2 rentgeny, aniž by mu to poškodilo zdraví. Ale tělo je smrtelně kontaminované, jakmile dostane více než 400 rentgenů. Během onoho prvního dne vstřebali obyvatelé více než 50násobek toho, co se považuje za neškodnou dávku. Takovým tempem by dostali smrtící dávku během 4 dnů. Aby plukovník porozuměl, co se děje, posílá hlídku, aby odečetla první hodnoty v základech elektrárny. Jejich první odečet byl zaznamenaný na téhle mapě. 2080 rentgenů. Měl jsem obavy o své podřízené. Jak bych je tam mohl poslat? Při těchto astronomických hodnotách trvá pouhých 15 minut, než člověk vstřebá smrtící dávku radiace. V Jaderném institutu tento údaj vyvolává šok. Takovou úroveň radioaktivity nikdo předtím nepozoroval. Gorbačov spěšně jmenuje vládní komisi složenou ze špičkových odborníků v oboru jaderné energie. Vede ji akademik Legasov, jaderný fyzik mezinárodní pověsti. Ten v čele vědecké delegace okamžitě odjíždí do Černobylu. My poлагали, конечно, že to vše dělají učení i specialisty. Doufali jsme, že budou moci rychle vyhodnotit situaci, ale během prvních pár dní nám nedokázali říct vůbec nic. Byla to dramatická situace. Zasedáme a čekáme na informace. Žádali jsme je o informace, ale nemohli nám nic říct. 20 hodin po výbuchu úroveň radioaktivity i nadále stoupá. V tuto chvíli už měla být zapečetěna okna i dveře a lidé měli polikat jodové tablety, které potlačují účinky radioaktivity. Nikdo však takové příkazy nevydal. Navzdory rostoucímu napětí ve městě nebyli obyvatelé dosud informováni o situaci. Julie Marčenkové bylo tehdy pouhých 5 let. Žila v Pripyati se svou rodinou. Její otec pracoval v elektrárně. Rodiče mě jako obvykle odvedli do školky. Všechno bylo naprosto normální. Táta už věděl, že došlo k havárii, ale dosud nepřijali žádná opatření. 30 hodin po výbuchu se provádějí první bezpečnostní opatření. Přijíždí přes 1000 autobusů. Ve 14 hodin armáda oznamuje, že město se má kompletně evakuovat. Vzpomínám si velice dobře, že učitelky ve školce nám dali jódové pilulky. Pak si pro všechny děti ve školce přišli rodiče. Babička v našem bytě pobíhala kolem, ale určitě nikdo nepanikařil. Mysleli jsme si, že odjíždíme jen na 3 dny. Aby se zabránilo panice, úřady zatajovaly vážnost situace. Obyvatelé dostali 2 hodiny, aby si vzali osobní věci a shromáždili se před svými domy. Řekli nám, ať si nastoupíme do autobusu. Přesně si pamatuji, že jsem si musela vybrat panenky, které si vezmu s sebou. Měla jsem spoustu hraček a ráda bych si vzala všechny, ale nešlo to. Nemohli jsme si vzít ani teplé oblečení. Lidé zde musí zanechat všechno, co mají, celý svůj život. Nikdy se sem už nevrátí. Jeden stařík nechtěl odjet. Zůstal tady. Jeho mrtvolu našli za několik týdnů.
Lidé vážně nevěřili tomu, co se dělo. Mysleli si, že se jim lže. Pamatovali si německou okupaci a říkali, že v roce 1941 padaly bomby. Teď nepadalo nic. Starší lidé nevěřili v neviditelného nepřítele a nebyl čas jim to vysvětlovat. Vojáci i já jsme prostě plnili rozkazy. Za 3,5 hodiny bylo 43 000 lidí evakuováno, sice se slzami, ale pokojně. Autobusy odvážejí první evropské atomové uprchlíky. Byli vystaveni dávkám radiace, které mohou změnit složení jejich krve a vyvolat u nich zhoubné typy rakoviny. Tohle město musí přežít. Je překrásné. Lidé se musí vrátit nazpět. Jednoho dne se vrátí. Musí se vrátit. Právě jsem byl na stadionu. Musí tam být děti. Život bez rizika neexistuje. 48 hodin po katastrofě zůstává v opuštěném městě už jen vojenský personál a členové vědecké delegace usídlení v hotelu Pripyat. Jakoby si neuvědomovali nebezpečí, jedí, spí a pracují přímo v budově. Byli to solidní lidé, odborníci. Nechce se mi věřit, že by udělali něco nezodpovědného či sebevražedného. Ne, znamenalo to, že podcenili situaci. Naše stará kritéria už nebyla k ničemu. I předtím došlo k jaderným haváriím. U nás i v USA. Ale informace o nich se držely v tajnosti. Havárie takového rozsahu se nikdy nestaly. Vědci se dokonce domnívali, že reaktor bude do května nebo do června opět v provozu. Mezitím vítr žene mraky plné radioaktivních částic na sever. Během 26. a 27. dubna urazili přes 1000 kilometrů nad Ruskem a pak nad Běloruskem a Pobaltím. 28. dubna zasahují Švédsko, kde je zjištěna zvýšená radioaktivita v blízkosti jedné z jaderných elektráren. Brzy na to televizní noviny varují obyvatelstvo. Radioaktivní prach dopadá na Stockholm. Úřady posílají letku stíhaček, aby naměřila hodnoty v mracích. Výsledky jsou jednoznačné. Úroveň radioaktivity naznačuje, že někde došlo k velké havárii, ale kde? Od katastrofy uplynulo už 60 hodin a Sovětský svaz dosud nevydal žádnou oficiální zprávu. V pondělí mi zavolala švédská ministryně energetiky do kanceláře ve Vídni. Řekla mi, že v blízkosti naší jaderné elektrárny Forsmark ve východním Švédsku naměřili výrazně zvýšenou radioaktivitu a došli k závěru, že to muselo přijít ze zahraničí. Ptala se, zda o tom něco víme. My jsme řekli, že ne, že nic nevíme, ale že zkontaktujeme ostatní. Tak jsme se obrátili na Poláky, kteří o ničem nevěděli, a pak jsme pochopitelně kontaktovali i Rusy. Co se vlastně stalo? Nastal výbuch? Radioaktivní mrak? Nebezpečné zamoření? Byli to Švédové, kdo nás upozornil. Tři dny po havárii, zatímco se Gorbačov stále ještě snaží získat údaje, se americké a evropské špionážní družice zaměřují na Sovětský svaz a objevují trosky ukrajinské elektrárny. Kouř stoupající ze zejícího otvoru je v terminálním zobrazení jasně viditelný. Večer v pondělí 28. jsme dostali zprávu od předsedy Ruské komise pro jadernou energii Petrosjana, v níž nás informoval o jaderné havárii. A současně Rusové oznámili tuto informaci celému světu. Pochopitelně v politbyru jsme okamžitě došli k závěru, že je nutné, aby nám od této chvíle